pokračuje. Podívám se, jestli nenajdu diagnostický program. Nějaký to bude. Zbývá 29 hodin, náhradní díly nemá smysl objednávat. Myslíte, že s tím mám něco společného? Ale ne. Ale včera jste se pěkně poprali. Znáte mě, Aidene, nezašla bych tak daleko. Já vím, tak se vás z toho pokusíme vyloučit. Kde jste byla večer? Tady, ve svém pokoji. Celou noc? Ano. A nestratila jste vědomí, co? Nemohu to nijak dokázat. Ale z tohoto pokoje jsem během noci neodešla. Jsem si tím jistá. Chtěla jste mě vidět? Stackhouse našel vhodné stanoviště, takže se budeme moci evakuovat. To je dobře. Ale kvůli tomu vás nevolám. Musíte zachránit víc jak 7 nebo 8% databáze. Musí být způsob, jak zachránit víc. Možná 9%. Jak mám vybrat mezi výzkumem ZPM a jejich opakovanými snahami o povznesení? Mezi zbraňovými systémy a cestování prostorem? Nedocenitelné informace budou ztraceny a to mluvím jen o informacích, které jsme rozluštili. Vlastně brouzdáme stále jenom na povrchu jako začátečníci. Co když zničíme nějaký lék? Nebo nějakou informaci, která by mohla vést k porážce Wraithů? Nevím, co na to mám říct. Pokusím se vylepšit McKayův kompresní poměr. Jsme ve válce, Elizabeth. Ve válce bývají oběti. Někdo chtěl schéma? Vypadá to, že energie neproudí z kondenzátoru do zbraně. Zásah musel přerušit hlavní energetický kanál. Potřebujeme převést energii do zbraně. Když se nám to podaří, nabije se. Víte, ty vaše geniální postřehy mě stále dokonale udivují, Petre. Děkuji. Takže musíme převést energii okolo těchto poškozených obvodů. Pak budeme vysmátí. Nějak to nevidím. Kde to je? Někde venku. Co? Hele. Tady. No bezva. Někdo musí jít ven. Čeho se tam chytíte? Není to jednoduché ani bezpečné. Dobrá. A kdo půjde? Budem tahat cirky. Geniální, Millere, podejte cirky. Nemusí to být cirky. Mohli bychom si střihnout. Dobrá, na 3. 1, 2, 3. Dobrá, je jasné, že si nelze střihnout ve 3. Má někdo tušku? Jo, já mám. Tak dělejte. Je to. Krátký kousek jde. Vy první. Mám radost za vás. Millere? Jo. Stejně jste na tu opravu nejlepší. Lichoťte mrtvole. Bezva. S Batesem se nemají rádi, ale nedokážu si představit, jak ho mlátí do bezvědomí. Forde, Madam? co si myslíte? Mám obavy z toho, co udělá nevědomky. Celé to propojení s Wraithy mě znervózňuje. A co s tím teda uděláme? Strčíme ji do báně, mluvíme o Tayle. Máme dost velký problém. Co se děje? Dokončil jsem testy. Na Batesově uniformě jsem našel DNA. A není Tayle. Ne, majore. A čí je? Udělal jsem ten test 2krát. Je to nezvratné. Ve městě Wraith. Jak je to možné? Jak by se dostal Wraith do našeho města? Bránou ne. Ta šipka. Co? Ta, co nás skenovala. Proletěla nad městem, vyhledávala informace. Hned jak je měla, zničila se.
Transportovali do města? To umějí? Technologie, kterou nakládají lidi do jejich lodí, musí fungovat i opačně. Takže pilot velické šipky nás skenoval, vyslal informace do úlů, transportoval se a zničil loď. Přesně tak to vypadá. Zrovna v té době jsem začala neustále tušit Wraithy. To byly ty děsivé sny. Co tady celou dobu dělal? No, seržant Bates byl napaden u Nakadahového generátoru. Ten Wraith dělal průzkum. Vyřadí napájení dřív, než se sem úly dostanou. Nechá nás pod mě. Nebo se ujistí, že autodestrukce nevyjde. Nebo jde o obojí. Přesně. Zkrátka u nás ve městě je wraithský vetřelec, kterého musíme co nejdříve najít. Mám nápad. Jsem na cestě. Není to víc jak 30 metrů. Jsme na místě, pane. Milene, odčerpejte atmosféru a vypněte tady umělou gravitaci. Dobře, otevřete dveře. Páni. Rodney? Rodney, už jste tam? Ještě jsem tak úplně nevystoupil z jumperu. Musím vám připomínat čas. Ano, prosím, připomeňte mi to. Spěcháme někam? Jen upozorňuji na situaci. Dobrá, díky. Jeden malý krůček, co? Jeden obrovský skok. Cože? Zvládnul jsem to. Dobře. Podíváme se na ten první panel. Tohle jsou biometrické senzory, které operují asi měsíc. Najdou nepravidelnosti v biometrickém rytmu a oznámí je. Nenašli by toho Wraitha? Odčerpávají poměrně hodně energie, takže jsme omezili jejich činnost jen na místnost s bránou, protože jsme mysleli, že to je jediné místo, kudy by mohli Wraithi nebo jiní nepřátelé přijít do města. No jo, spletli jste se. Já. No, když rozšířím oblast hledání. Můj bože, Co je? to je on. Tady. Je to detektor známek života a rozliší různé životní formy. To je on? To je on. Máme ho v reálném čase? Ano. Forde, Taylor. Potřebuji 2 týmy. Jdeme na něj. Ano, pane. Tohle je špatné. Velmi špatné. Nevím, jestli to spravím. Vy spravíte všechno. Kdo vám to řekl? Vy při několika příležitostech. Máte pravdu. Dobře, že se vytáhl tu krátkou sirku. Už je lepší. Hlavní vodič energie byl přerušen. Možná se mi podaří to nějak přepojit na ty druhotné vodiče. Takže to bude něco jako 4cestný bypass. Identifikuji potřebné druhotné vodiče tady odtud. Máme šanci to vyzkoušet jen jednou. Tak začneme. Je na stejném místě? Ano, v této místnosti. Ještě se ani nepohnul. Doufejme, že spí. Forde, Taylor, jste na místě? Skoro. Tým připraven. Vnikneme do místnosti ve stejném okamžiku. Když se pokusí uniknout, sejměte ho. Rozumím, pane. Jsme tam za okamžik. Dobrá. Počkáme.